Dobrý den, jmenuji se Jan Hercik, je mi 13 let, pocházím z Horšovského Týna a studuji na gymnáziu v nedalekých Domažlicích, kde jsem teď v třetím ročníku 8letého studia, tedy v tercii. Mými hlavními obory zájmu jsou astronomie a fyzika, ve kterých dosahuji různých úspěchů. Ale zajímají mě i další přírodní vědy, v jejichž olympiádách jsem také uspěl. Mým největším úspěchem, kterého si nejvíce cením, se stalo vítězství v 18. ročníku astronomické olympiády kategorie GH. Toto místo jsem vlastně získal letos v květnu a od druhého místa, druhý za mnou, měl o 30 bodů méně. Vyhrál jsem také krajské kolo zeměpisné olympiády kategorie B v Plzeňském kraji a v loňském roce i krajské kolo zeměpisné olympiády kategorie A. Vyhrál jsem také okresní kolo zeměpisné olympiády kategorie B i kategorie A. A uspěl jsem i v krajském kole biologické olympiády kategorie D, kde jsem získal třetí místo. A druhé místo jsem obsadil v krajském kole astronomické olympiády kategorie GH. Za svůj úspěch v celostátním kole astronomické olympiády jsem získal děkovný list hejtmanky Plzeňského kraje. V budoucnu bych se chtěl, vlastně již od letošního roku se mohu dostat na mezinárodní astronomickou olympiádu, později na mezinárodní olympiádu v astronomii a astrofyzice, kam bych se tedy chtěl dostat a chtěl bych tam i uspět, a poté vystudovat jeden z těchto oborů, astronomii a fyziku, na jedné z prestižních univerzit, buď na matematicko-fyzikální fakultě v Praze, nebo na jedné ze zahraničních prestižních univerzit. Jako dospělý bych chtěl vést špičkové týmy na nejlepších observatořích světa, například v Chile v poušti Atacama, kde se nacházejí největší dalekohledy světa, spolupracovat na kosmickém výzkumu a jednou se snad i do vesmíru dostat osobně. Takže já jsem si dnes připravil takový stručný výčet z mé prezentace o mezinárodní kosmické stanici, která má v reálu asi 4 hodiny, takže se to pokusím co nejvíce zkrátit a vybrat to nejzajímavější. Tady je výzkum, jaký tam probíhá, u toho už bych se možná trochu zastavil. Máme tam 4 laboratoře, nauka tady je v závorce, protože když jsem psal prezentaci, tak ještě u stanice nebyla, ale v červenci se tam připojila, po 20 letech odkladu. A máme japonský laboratorní modul Kibo, americký Destiny, evropský Columbus a ruskou nauku. A je tam 5 základních vědeckých oblastí, a to sice biologie, protože pěstování rostlin ve stavu bez tíže a tak dále. Fyziologie, vliv stavu bez tíže na lidské tělo, což tyto dva obory mají vlastně potenciál pro celou budoucnost lidstva, proč se budeme muset naučit žít ve vesmíru, pokud nechceme za miliardu let, aby jsme všichni tady na Zemi už nemohli dále žít. Fyzika, astrofyzika, logicky. ISS nachází ve vesmíru unikátní laboratoř, musí se tam to zkoumat. Třeba přístroj AMS-02. Na zkoumání vesmírného záření superrychlých částic, nebo také výzkum materiálu ve stavu bez tíže, mikrogravitaci. Bez tíže je vlastně nepřesný pojem, správně mikrogravitace. Pozorování Země a vesmíru. Máme tam ten nádherný modul Kupola, ze kterého se pořizují nádherné fotky. Může se třeba předpovědět, že vybuchla sopka, o které se ještě neví. A také edukativní činnost z paluby mezinárodní kosmické stanice, kde astronauti se spojují například s vysokými školami nebo i středními tady dole na Zemi. Tady mám nějaké zdroje informací a teď už tady děkuji za pozornost.